Tak čau, dneska by to malo byť už pod dobrým linkom. Jem druhú etapu NRC a šanca na body je už asi len tak na power stage, takže tempo bude ako cesta na nákup a na poslednej rýchlosti by som sa posnažil zaútočiť a tam by som chcel zobrať tých 5 bodov, čo sa dá. Mohli by mi pomôcť v šampionáte, tak ozdaj sa bude dariť. Tréning 0, prvá sekcia hneď dosť náročná, takže na ju vidím cieľ. Tri, dve, jedna, jeď. Brzda, brzda, pravá 6, neřeš, na šoto, 30, levá 5. Neřeš, levá 4, neřeš, pravá 3, pravá 2, fůr, 7, 180, levá 1, dlouhá, fůr, 200, brzda, brzda, pravá 4, zúží, přes horizont, 80, pravá 2, brzda, levá 4, plus, levá 4, 7, levá 5, neřeš, pravá 4, neřeš, 120. Pravá 2, fůr, drž se uprostřed, skok, pravá 3, brzda, brzda, levá 4, mínus, kope, levá 3, dlouhá, přes horizont. Pravá 3, rychlá, brzda, brzda, levá 4, vynáší, levá 2, pravá 2, kope, pravá 4, 7, 120, brzda, brzda, levá 5, 7. Pravá 3, fůr a brzda, levá 3, neřeš, pravá 3, 7, do, přes horizont, 120, přes horizont, fůr, 120, brzda, brzda, přes horizont, levá 4, 7, pravá 3, přes horizont, 140, brzda, pravá 3, kope, levá 5, vynáší, 160, brzda, brzda, pravá 4, přes horizont, levá 5, neřeš, 70, skok, 100, levá 2, táhne, brzda, levá 4, levá 3, fůr, pravá 1, neřeš, levá 2, brzda, brzda, pravá 4, 80, mínus, přes horizont, levá 3, dlouhá, pravá 2, táhne, přes horizont, neřeš, levá 3, pravá 2, dlouhá, dlouhá, fůr, 100, levá 3, neřeš, rychlá, 100, brzda, levá 3, 7, 120, pravá 3, dlouhá, pravá 3, fůr, 100, pravá 3, neřeš, 200, brzda, levá 2, táhne, levá 3, 100, pravá 3, dlouhá, 7, přes horizont, 100, pravá 3, rychlá, levá 3, dlouhá, 7, táhne, pravá 2, fůr, kope, pravá 3, rychlá, pravá 1, pomalu, levá 2, táhne, levá 4, mínus, pravá 3, skok, fůr, 140, brzda, brzda, levá 4, přes horizont, 80, brzda, brzda, pravá 5, 50, levá 2, táhne, levá 3, neřeš, 70, levá 7, na asfalt, 80. Pravá 6, odboč, na šoto, 200. Pravá 2, brzda, pravá 3, rychlá, 7, levá 2, pravá 2, brzda, pravá 4, odboč, levá 2, táhne, levá 3, řízni, pravá 3, dlouhá,
brzda, levá 5, 7, levá 5, full přes horizont, 120, skok, full 200, brzda, brzda, levá 4, řízni, pravá 5, neřeš, oslepu, levá 3, rychlá, přes horizont, pravá 2, minus, pomalu, levá 3, dlouhá, pravá 4, skok, levá 3, neřeš, pravá 4, 7, 100, brzda, levá 2, táhne, levá 4, 120, pravá 2, full, přes horizont, brzda, brzda, pravá 4, pravá 3, zůstaň, levá 4, pravá 3, full, 140, levá 3, rychlá, přes horizont, levá 2, řízni, pravá 3, 7, levá 1, pravá 2, levá 1, přes horizont, levá 3, minus, pravá 2, skok, brzda, brzda, pravá 4, levá 5, neřeš, pravá 1, neřeš, skok, full, jeď rovně, pravá 2, brzda, brzda, pravá 4, 7, levá 2, přes horizont, levá 1, cíl, asi tak 2 sekundy som nechal na split. Ale aj tak na prvý prejazd to je dobrý čas. Nejaké bodíky predtým ešte by mohli byť, ale v absolútnom poradí už asi nič. Tři, dvě, jedna, pravá dvě, levá tři, 60, pravá dvě, pravá dvě, pravá pět, pravá dvě, levá pět, blok, pravá pět. Levá 4, 60. Levá 3, 140. Pravá 2, 80. Pravá 3, levá 3, bacha, na, most, 70. Levá 2, přes horizont, 40. Pravá 2, pravá 4, dlouhá. Levá 4, řízni, 140. Držíme uprostřed, do, přes horizont, pravá 2, dlouhá, pravá 6, 60, levá 4, most, 50. Přes horizont, pravá 2, levá 3, 30, levá 1, 80, levá 4, 60, levá 2, 70. Držte vlevo, do, přes horizont, 100, pravá 2, pravá 3, pravá 2, do, přes horizont, levá 3, 50, pravá 2, dlouhá, 30, levá 3, 60, pravá 3, levá 3, bacha, na, most, 70, levá 3, 30, levá 1, utáhne, držte uprostřed, do, přes horizont, 120, levá 4, řízni, pravá 5, řízni, 40, levá 2, pravá 3, dlouhá, levá 3, dlouhá, 40, levá 3, dlouhá, pravá 3, 60, bacha, na, most, do, pravá 1, pravá 2, levá 3, utáhne, přes horizont, pravá 1, řízni, levá 2, do, přes horizont,
3, dlouhá. Cíl. Dejvo, aj na tom maďarskom plugine budú podľa mňa takéto eventy. Už Martin Bojaček tam rozbil svoj Sprint Cup a si myslím, že väčšina tých pohárov českého pluginu prejde aj na maďarský, pretože český plugin sa už ďalej nerozvíja, lebo ten, čo to vlastne spravuje Vali, tak to má celkom na saláme a nestará sa už o to. Takže si myslím, že všetky aj tieto veľké šampionáty ako sú NRC a MČR majú budúcnosť podľa mňa práve v tom maďarskom plugine, takže maďarský plugin ešte nemáš, ale český si nainštalovať môžeš. A NRC už teraz skončíme túto sezónu, hoci sa môžeš ešte zapojiť do majstráku Českej republiky. Ten začína práve zajtra, ale to už asi nesie až registráciu, ale na ten ďalší pretek určite. Tři, dvě, jedna, levá dvě, pravá čtyři, sedm, 120, pravá pět, levá dvě, 50, pravá tři, minus, přes horizont, levá tři, minus, pravá tři, sedm, 120, brzda, levá čtyři, minus, pravá dvě, levá pět, 100, kope, levá čtyři, řízni, pravá dvě, 70, kope, pravá dvě, 50, levá tři, utáhne, levá čtyři, minus, pravá tři, 7, 100, pomalu, levá tři, 7, levá šest, minus, most, 50, levá jedna, pravá tři, rychlá, přes horizont, levá tři, pravá tři, dlouhá, levá dvě, levá dvě, pravá čtyři, řízni, most, 120, levá dvě, pravá tři, 140, levá dvě, pravá tři, 100, levá tři, lehce řízni, 70, levá dvě, pravá tři, 80, brzda, levá čtyři, neveš, pravá tři, most, pravá dvě, levá dvě, 120, levá čtyři, neveš, pravá čtyři, levá čtyři, minus, pravá čtyři, sedm, most, pravá čtyři, minus, a levá pět, neveš, pravá dvě, levá čtyři, neveš, most, pravá tři, fůl, levá dvě, pravá tři, utáhne, levá dvě, neveš, levá tři, rychlá, brzda, brzda, přes horizont, pravá šest, levá dvě, řízni, pravá tři, 200, brzda, brzda, přes horizont, pravá šest, 80, přes horizont, pravá dvě, dlouhá, 50, skok, levá dvě, minus, pravá tři, 50, kope, 40, levá tři, pravá čtyři, řízni, 100, pravá tři, neveš, skok, 60, levá dvě, skok, a pravá dvě, 120, pravá tři, kope, 100, levá čtyři, 160, levá 6, neupouštěj, 120, pravá 2, 50, přes horizont, 140, skok, brzda, brzda, levá 5, neupouštěj, 100, pravá 3, neveš, 100, dlouhá, levá 2, 100, levá 1, dlouhá, pravá 2, brzda, brzda, levá 2,
4, zůstaň, 30, pravá 2, 160, klikaté, levá 2, přes horizont, 60, levá 1, pravá 2, dlouhá, 200, zpomal, pravá 3, krátká, rok, pravá 6, kope, 50, pravá 2, přes horizont, 80, přes horizont, levá 4, neřeš, pravá 3, neřeš, dlouhá, levá 2, dlouhá, 60, pomalu, skok, levá 3, neřeš, pravá 3, 7, dlouhá, 100, pravá 6, neřeš, 100, pravá 3, půl, levá 2, dlouhá, 80, pravá 2, minus, levá 3, zůstaň, 100, levá 5, pravá 1, neřeš, 100, levá 4, neřeš, 50, pravá 2, neřeš, 100, pravá 2, 80, brzda, levá 3, neřeš, pravá 3, 80, pravá 2, levá 2, levá 3, pravá 4, dlouhá, pravá 3, levá 3, neřeš, pravá 4, neřeš, 70, pravá 2, neřeš, levá 2, pravá 4, dlouhá, pravá 3, levá 2, neřeš, 120, brzda, brzda, pravá 6, 70, levá 5, neřeš, 50, pravá 5, minus, levá 4, otevře, 140, brzda, brzda, pravá 4, vynáší, krátká, 120, levá 1, full, skok, 50, přes horizont, brzda, pravá 3, 120, levá 2, 120, brzda, brzda, levá 7, neřeš, 100, levá 2, 30, pravá 2, utáhne, 80, pravá 3, minus, levá 2, 80, přes horizont, 100, pravá 3, nevypouštěj, pravá 3, pravá 3, 120, levá 5, 100, levá 4, neřeš, rychlá, 100, pravá 2, 100, skok, 140, pravá 2, neřeš, skok, 100, pomalu, pravá 4, 7, 80, levá 7, dlouhá, levá 2, pravá 4, nevypouštěj, levá 3, 60, pravá 3, táhne, minus, levá 2, dlouhá, 80, levá 3, neřeš, pravá 3, neřeš, 70, levá 2, neřeš, 100, levá 3, neřeš, pravá 4, neřeš, 100, pravá 2, levá 2, neřeš, brzda, brzda, pravá 6, 80, pravá 6, 60, levá 6, 80, levá 2, 100, levá 3, řízni, pravá 4, neřeš, 100, levá 3, neřeš, pravá 4, dlouhá, levá 2, 80, brzda, levá 3, neřeš, 2, pravá 3, neřeš, cíl. Ešte bez tréningu si to viacej užijem, jak s tréningom. Čas asi nie je zlý. Neviem vôbec, koľko si to jazdí. Aha. Tak za svojím rekordom aj 1,4 sekundy, toto je dosť dobré. Na prvý prejazd. Škoda, že som sa vysypal v tej prvej etape, no. No tak. To už k tomu chodí.
servis v podstate nič, len gumy, ani tie nie sú veľmi opotrebené. Horizont, levá 3, 50, přes horizont, levá 3,
opatrně, levá 2, 160. Pravá 6, 50, levá 1, pravá 1, 140. Pravá 1, do, přes horizont, 140. Levá 2, do, přes horizont, 60. Pravá 1, levá 2, řízni, pravá 3, dlouhá, 200. Levá 2, dlouhá, přes horizont a levá 2, dlouhá, přes horizont, 40, drž se uprostřed, do, přes horizont, 140, pravá 6, 140. Pravá 1, dlouhá, 100, levá 2, 100, přes horizont, pravá 4, levá 4, pravá 1, levá 2, 80, brod, pravá 4, přes horizont, cíl. Ak mi to zadné koleso letelo do jarku na vonkajšej strane, tak mi nebolo všetko jedno v tej rýchlej pravej. Myslel, že ma to tam stiahne a rovno do toho dreva. Ale inak na pohodu. Toto pôjdem aj ako power stage, tak toto bude nejaký taký tréning na to. 3, 2, 1, 1, levá 2, levá 4, 60, levá 2, pravá 2, 40, levá 2, pravá 3, levá 2, pravá 4, levá 1, pravá 2, levá 2, drž se uprostřed, přes horizont, 30, levá 1, pravá 2, táhne, 40, levá 3, 50, pravá 2, 40, pravá 5, 70, brod. Pravá 2, jeď rovně, levá 1, pravá 2, dlouhá, 30, levá 1, pravá 1, levá 2, pravá 2, levá 2, do, přes horizont, pravá 2, levá 4, dlouhá, pravá 2, levá 1, 30, levá 1, 70, levá 3, 40, pravá 3, dlouhá, 30, levá 4, 70, pravá 1, 70, levá 1, do, přes horizont, pravá 2, 80, levá 5, 80, levá 1, levá 3, 40, levá 1, pravá 2, drž se vlevo, pravá 3, 60, pravá 1, skok, 30, levá 2, 120, pravá 3, 30, levá 1, pravá 3, 30, levá 2, 60, pravá 2, levá 2, do, přes horizont, 40, levá 1, do, přes horizont, 30, pravá 2, drž se uprostřed, do, přes horizont, levá 2, pravá 5, levá 1, pravá 1, do, přes horizont, 100, levá 1, pravá 3, levá 2, pravá 4, 80, pravá 3, levá 3, 60, most, pravá 3, do, přes horizont, 30, levá 1, 60, levá 2, pravá 2, dlouhá, levá 2, 50, pravá 2, do, přes horizont, levá 1, 30, most, 60, levá 5, 40, levá 2, řízni, 60, pravá 3, levá 3, dlouhá, pravá 2, 40, přes horizont, 30, pravá
2, levá 3, 80, levá 5, pravá 2, levá 3, 70, pravá 2, levá 3, pravá 3, levá 2, pravá 4, trocha ma to pokopalo v druhom sektore, ale na to si dám pozor na power stage. Závesenie náboj práve zadné, to som presne trafil skalu. Tam musím dať okolo menej v tej časti. Aj kormorán. Dúfam, že sa to nič nestane. Tři, dvě, jedna, jeď. Brzda, brzda, pravá 6, neřeš, na šoto, 30, levá 5, neřeš, levá 4, neřeš, pravá 3, pravá 2, fůl, 7, 180, levá 1, dlouhá, fůl, 200, brzda, brzda, pravá 4, zúží přes horizont, 80, pravá 2, brzda, levá 4, plus, levá 4, 7, levá 5, neřeš, pravá 4, neřeš, 120, pravá 2, fůl, drž se uprostřed, skok, pravá 3, brzda, brzda, levá 4, minus, kope, levá 3, dlouhá, přes horizont. Pravá 3, rychlá, brzda, brzda, levá 4, vynáší, levá 2, pravá 2, kope, pravá 4, 7, 120. Brzda, brzda, levá 5, 7, pravá 3, fůl a brzda, levá 3, neřeš, pravá 3, 7, do, přes horizont, 120, přes horizont, fůl, 120, brzda, brzda, přes horizont, levá 4, 7, pravá 3, přes horizont, 140, brzda, pravá 3, kope, levá 5, vynáší, 160, brzda, brzda, pravá 4, přes horizont, levá 5, neřeš, 70, skok, 100, levá 2, táhne, brzda, levá 4, levá 3, fůl, pravá 1, neřeš, levá 2, brzda, brzda, pravá 4, 80, minus, přes horizont, levá 3, dlouhá, pravá 2, utáhne, přes horizont, neřeš, levá 3, pravá 2, dlouhá, dlouhá, fůl, 100, levá 3, neřeš, rychlá, 100, brzda, levá 3, 7, 120, pravá 3, dlouhá, pravá 3, fůl, 100, pravá 3, neřeš, 200, brzda, levá 2, utáhne, levá 3, 100, pravá 3, dlouhá, 7, přes horizont, 100, pravá 3, rychlá, levá 3, dlouhá, 7, utáhne, pravá 2, fůl, kope, pravá 3, rychlá, pravá 1, pomalu, levá 2, utáhne, levá 4, minus, pravá 3, skok, fůl,
20, brzda, brzda, levá 4, přes horizont, 80, brzda, brzda, pravá 5, 50, levá 2, táhne, levá 3, neřeš, 70, levá 7, na asfalt, 80, pravá 6, odboč, na šoto, 200. Pravá 2, brzda, pravá 3, rychlá, předem, levá 2, pravá 2, brzda, pravá 4, odboč, levá 2, utáhne, levá 3, řízni, pravá 3, dlouhá, brzda, brzda, levá 5, předem, levá 2, fůl, přes horizont, 120, skok, fůl, 200, brzda, brzda, levá 4, řízni, pravá 5, neřeš, poslepu, levá 3, rychlá, přes horizont, pravá 2, minus, pomalu, levá 3, dlouhá, pravá 4, skok, levá 3, neřeš, pravá 4, 7, 100, brzda, levá 2, táhne, levá 4, 120, pravá 2, fůl, přes horizont, brzda, brzda, pravá 4, pravá 3, zůstaň, levá 4, pravá 3, fůl, 140, levá 3, rychlá, přes horizont, levá 2, řízni, pravá 3, předem, levá 1, pravá 2, levá 1, přes horizont, levá 3, minus, pravá 2, skok, brzda, brzda, pravá 4, levá 5, neřeš, pravá 1, neřeš, skok, fůl, jeď rovně, pravá 2, brzda, brzda, pravá 4, předem, levá 2, přes horizont, levá 1, cíl, z väčšiny času som nešoferoval ani ja, ale tá trať ma nesla sama, tie koleje. Bacha na most.
70, levá 3, 30, levá 1, utáhne. Držte uprostřed, do, přes horizont, 120, levá 4, řízni, pravá 5, řízni, 40, levá 2, pravá 3, dlouhá. Levá 3, dlouhá, 40. Levá 3, dlouhá. Pravá 3, 60. Bacha na most, do, pravá 1, pravá 2, levá 3, utáhne, přes horizont, pravá 1, řízni, levá 2, do, přes horizont, pravá 3, dlouhá. Cíl. Ako keby celkom prestal držať tú stopu. Ja len aby... Tu som sa držal na ceste, lebo tu malý výlet bude znamenať náraz do skaly. 3, 2, 1, 1. Levá 2, pravá 4, 7, 120, pravá 5, levá 2, 50, pravá 3, minus, přes horizont. Levá 3, minus, pravá 3, 7, 120, brzda, levá 4, minus, pravá 2, levá 5, 100, kope. Levá 4, řízni, pravá 2, 70, kope, pravá 2, 50, levá 3, táhne, levá 4, minus, pravá 3, 7, 100, pomalu, levá 3, 7, levá 6, minus, most, 50. Levá 1, pravá 3, rychlá, přes horizont, levá 3, pravá 3, dlouhá, levá 2, levá 2, pravá 4, řízni, most, 120, levá 2, pravá 3, 140, levá 2, pravá 3, 100, levá 3, lehce řízni, 70, levá 2, pravá 3, 80, brzda, levá 4, neřeš, pravá 3, most, pravá 2, levá 2, 120, levá 4, neřeš, pravá 4, levá 4, minus, pravá 4, 7, most, pravá 4, minus a levá 5, neřeš, pravá 2, levá 4, neřeš, most, pravá 3, fůl, levá 2, pravá 3, utáhne, levá 2, neřeš, levá 3, rychlá, brzda, brzda, přes horizont, pravá 6, levá 2, řízni, pravá 3, 200. Brzda, brzda, přes horizont, pravá 6, 80, přes horizont. Pravá 2, dlouhá, 50, skok, levá 2, levá 2, minus, pravá 3, 50, kope, 40, levá 3, pravá 4, řízni, 100, pravá 3, neřeš, skok, 60, levá 2, skok a pravá 2, 120, pravá 3, kope, 100, levá 4, 160, levá 6, nevypouštěj, 120, pravá 2, 50, přes horizont, 140, skok, brzda, brzda, levá 5, nevypouštěj, 100, pravá 3, neřeš, 100, dlouhá, levá 2, 100, levá 1, dlouhá, pravá 2, brzda, brzda, levá 2, utáhne, levá 4, zůstaň, 30, pravá 2, 160, klikaté, levá 2, přes horizont, 60, levá 1, pravá 2, dlouhá, 200, zpomal, pravá 3, krátká, vrop, pravá 6, kope, 50, pravá 2, přes horizont, 80, přes horizont,
levá 4, neveš, pravá 3, neveš, dlouhá, levá 2, dlouhá, 60, pomalu, skok, levá 3, neveš, pravá 3, 7, dlouhá, 100, pravá 6, neveš, 100, pravá 3, půl, levá 2, dlouhá, 80, pravá 2, minus, levá 3, zůstaň, 100, levá 5, pravá 1, neveš, 100, levá 4, neveš, 50, pravá 2, neveš, 100, pravá 2, 80, brzda, levá 3, neveš, pravá 3, 80, pravá 2, levá 2, levá 3, pravá 4, dlouhá, pravá 3, levá 3, neveš, pravá 4, neveš, 70, pravá 2, neveš, levá 2, pravá 4, dlouhá, pravá 3, levá 2, neveš, 120, brzda, brzda, pravá 6, 70, levá 5, neveš, 50, pravá 5, minus, levá 4, otevře, 140, brzda, brzda, pravá 4, vynáší, krátká, 120, levá 1, full, skok, 50, přes horizont, brzda, pravá 3, 120, levá 2, 120, brzda, brzda, levá 7, neveš, 100, levá 2, 30, pravá 2, utáhne, 80, pravá 3, minus, levá 2, 80, přes horizont, 100, pravá 3, nevypouštěj, pravá 3, pravá 3, 120, levá 5, 100, levá 4, neveš, rychlá, 100, pravá 2, 100, skok, 140, pravá 2, neveš, skok, 100, pomalu, pravá 4, 7, 80, levá 7, dlouhá, levá 2, pravá 4, nevypouštěj, levá 3, 60, pravá 3, utáhne, minus, levá 2, dlouhá, 80, levá 3, neveš, pravá 3, neveš, 70, levá 2, neveš, 100, levá 3, neveš, pravá 4, neveš, 100, pravá 2, levá 2, neveš, brzda, brzda, pravá 6, 80, pravá 6, 60, levá 6, 80, levá 2, 100, levá 3, řízni, pravá 4, neveš, 100, levá 3, neveš, pravá 4, dlouhá, levá 2, 80, brzda, levá 3, neveš, pravá 4, dlouhá, pravá 3, levá 2, pomalu, pravá 4, dlouhá, 80, brzda, pravá 4, levá 2, pravá 3, neveš, rekord o 2 sekundy, takže spokojnosť, ešte poje konkurencia, ale pre mňa je to dobrý čas. Aj tak mi o nič nejde, len sa dostane na tú power stage, takže... No,
Teraz príde to hlavné, pošetriť gumy na power stage. Aj, hlavne to nezahodiť. 3, 2, 1, pravá 3, 50, levá 4, 120, pravá 3, 60, pravá 4, 70, levá 2, 100, pravá 7, 80, levá 4, 150, pravá 6, 200, klikaté, 150, pravá 5, 40, opatrně, přes horizont a pravá 4, 100, pravá 7, 70, levá 4, 120, pravá 3, 60, pravá 4, 70, levá 2, 100, pravá 7, 80, levá 4, 150, pravá 6, 200, klikaté, 140, pravá 5, 40, opatrně přes horizont a pravá 4, 100, pravá 7, 70, levá 4, 120, pravá 3, 60, pravá 4, 70, levá 2, 100, pravá 7, 80, levá 4, 150, pravá 6, 200, klikaté, 140, pravá 5, opatrně, 40, přes horizont a pravá 4, 120, levá 6, cíl. Šetrím gumy. Opotreboval som tak 1% a ešte lepší čas, skoro o sekundu, jak ten prvý prejazd. Na výsledky si môžeš kliknúť v popise videa, je taký link. Pravá 3,
3, levá 4, 200. Skok, 160. Levá 4, 60, levá 1. Přes horizont, pravá 3, 50. Přes horizont, levá 3. Opatrně, levá 2, 160. Pravá 6, 50, levá 1, pravá 1, 140. Pravá 1, do, přes horizont, 140. Levá 2, do, přes horizont, 60. Pravá 1, levá 2, řízni, pravá 3, dlouhá, 200. Levá 2, dlouhá, přes horizont a levá 2, dlouhá, přes horizont, 40, držte uprostřed, do, přes horizont, 140, pravá 6, 140. Pravá 1, dlouhá, 100, levá 2, 100, přes horizont, pravá 4, levá 4. Pravá 1, levá 2, 80. Brok, pravá 4, přes horizont. Cíl. No, gumy skoro čerstvé, tak možno zatlačím na tej poslednej, snáď nevyletím. Tak ako hovorí Libor, Paste Note plugin. A nejaký ten návod nájdeš aj na YouTube, keď si to tam zadáš alebo tak. Tam je aj návod, ako robí rozpis a to, s tým programom sa dajú nastavovať aj pohľady na aute. Levá 2, 60. Pravá 2, levá
2 do přes horizont 40, levá 1 do přes horizont 30, pravá 2, držte uprostřed, do přes horizont, levá 2, pravá 5, levá 1, pravá 1, do přes horizont 100. Levá 1, pravá 3, levá 2, pravá 4, 80. Pravá 3. Levá 3, 60, most, pravá 3, do, přes horizont, 30, levá 1, 60, levá 2, pravá 2, dlouhá, levá 2, 50, pravá 2, do, přes horizont, levá 1, 30, most, 60, levá 5, 40, levá 2, řízni, 60, pravá 3, levá 3, dlouhá, pravá 2, 40, přes horizont, 30, pravá 2, levá 3, 80, levá 5, pravá 2, levá 3, 70, pravá 2, levá 3, pravá 3, levá 2, pravá 4, cíl. Boli tam ale chybky, ale to už s tým chodí. A tak svetový rekord v triede, tak to by snáď mohlo stačiť. Neviem, uvidíme čo Kuba, Poliak. Ejde dosť rýchlo, takže... Takže uvidíme. Takže zatiaľ som 16. absolútne, ale ešte je len pondelok, ešte zajtra sa ide a podľa mňa klesnem ešte o pár miest dolu, takže z toho absolútne hodnotenia asi body žiadne nebudú, ale tá power stage by mi mohla vyjsť a to sú 5 bod, to je, za to je 5 bodov, takže to by mi mohlo pomôcť v šampionáte. No a dúfam, že som tú smolu prelomil už včeraj, vo včerajšom druhom preteku na okruhu a bude sa mi už dariť, pokiaľ si to sám nejako nepokazím. Zajtra štartuje už prvý ročník, teda druhý ročník a prvý pretek majstrovstiev Česka v online rally, takže tento turnaj bude trvať až do nedele. Ja ho pojem asi v sobotu, pretože v nedelu som v práci. Tak v sobotu večer sa dúfam budete pozerať. Zatiaľ dík a čaute.